OK, tak jsme tady u dalšího videa. Dáme si krátkou dynamickou rozcvičku. Každý máme nějaké jako metody toho, jak se rozcvičujeme, co potřebujeme. A trošku otevřu hrudník, protáhnu to dynamicky, zahřeju tricepsy a začneme prsama. Začínáme rozcvičku, já vám ukážu, jak se začínám rozcvičovat já. Už nějakou dobu to dělám. Poradili mi to kluci z Eaglu, jelikož mě strašně dlouho bolely obě ramena. Myslel jsem si, že to je z přetížení, ale nebyla to pravda. Zjistili jsme, že to je díky tomu, že mám slabý mezilopatkový svaly, takže mi poradili jeden cvik s velmi slabým expanderem, kde roztahujete od sebe a stlačujete lopatky co nejvíc k sobě. Jo, pár stačí několik pohybů, třeba 10 opakování tímhletím směrem a snažíte se co nejvíc zmáčknout ty lopatky vzadu k sobě. Tím aktivujete ty mezilopatkové svaly a už po nějaký době vám budou lepší ty ramena a přestává vás to bolet. Doporučil jsem to už několika lidem a opravdu je to znát. Všichni mi dali za pravdu, že to je lepší, že ty ramena přestávají bolet. Takže několik pohybů takhle, potom diagonálně na jednu stranu a to samý na druhou. Tak to zkuste a dejte nám vidět do komentářů, jestli vám to pomůže. OK, takže začínáme první cvik pec deck. Je to takový pákový cvik, kde to krásně protáhneme. Zároveň tam skvělá kontrakce. Velice rád začínám trénink prsou vlastně pec deckem. Takže dáme si první těžkou sérii a pak nějakou back off. Pojď, hop. To je ono, to je ono. Tak, dotáhni to. Zmáčkni to co nejvíc. Silnou kontrakci do očky. Ještě 3 půjdem, pojď. Jede. Hop. Pojď, zaber. To je ono. Jedem. Hop. To je ono, doma, to je ono. A zmáčkni. Perfektní. Hezky. Jesus is my savior! Jesus is my savior! OK, takže jdeme na druhý cvik, incline chest press. A je to zase trošičku jiný, byť máme hammer, tak jiný úhel, než jsme zvykli. Bere to krásně. A je to trošku jiné, takže člověk se na to musí jako zvyknout. Relativně mi to přijde těžké na to, že tam jsou jenom 20. Takže postupně budeme přidávat, zjišťovat, co si můžeme dovolit. A chtěl bych dát nějakou těžkou kolem 6-8 opáček a pak zase jednu lehčí. Hop. Hop. 3. Pojď, 6 dáme. Pomůžu. Hop, hop. To je ono. Perfektní, brzdí to dole. Hop. To je ono. A ještě jednu dáme. Hop. Hezky. Hop. Dva. Ať. Hop. Pojď, zaber. Pořád to pořádně promačkáme. Tak, promačky. To je ono. Jeden, hop. Tak, pořád plynule. Žádný zastavování. Hop. Tak, zmáčky. Tak, tady bychom udělali takový kompromis a dáme takové 3 relativně stejné série. Nechci už dávat ty intenzifikace, protože už není glykogen moc, tak nechci to ždímat příliš a
chci už do těch závodů udržet tu postavu takovou vlastně jak je a pak to jenom naplnit, stáhnout vodu, že už do toho nechci moc zasahovat a nechci, aby tam vznikl příliš velký stres, takže proto už žádné intenzifikace a fakt jenom takové striktní páčka a tady si dáme teďka nějakých 8 až 12, 3 série. Hop, hop! Ještě. Tak jde. Hop, hop! Dále ještě jednou. Tak pojď, hop, hop. 6, pojď. 7. Hop. Chtěl bych zmínit, že jsme vlastně dneska v Battleground Gymu ve Slaným. Je to kousek od Prahy, asi nějakých, nevím, 20-30 minut. Záleží, z jaké Prahy jedete. A je to moc hezké fitko, takové černo-červené. Mi dobře se tu cvičí, převážně tu jsou hamry a Grand Sport. Takže rozhodně přijďte vyzkoušet. A ještě bych chtěl zmínit, že velice důležitá hydratace při tréninku. Já se snažím při tréninku vypít aspoň tak 1,5 litru vody. Pravda je, že třeba u nohou piju malinko méně, protože jak tam je hodně tlaku do toho středu těla, tak se mi to tolik jako úplně nedaří. Takže na ten vršek ten 1,5 litru vypiju a na nohy třeba ten litr. Ale rozhodně bych to ještě doplnil vlastně nějakými esenciálními aminokyselinami nebo aspoň BCAčkama. A rozhodně ještě bych přidal elektrolyty, glutamin, jo, ať se to tělo krásně hydratuje. Já tam používám ještě glycerol a zlepšuje mi to napumpování. Dobře to taky hydratuje vlastně ty svaly, takže taková rada, tip, můžete vyzkoušet. Jdeme na to? Jdeme na to. Akorát jsem Lukášovi právě vysvětloval, tady ten stroj nepojedeme úplně klasicky do plného roztažení, ale mírně pokrčíme lokty a uděláme z toho něco mezi tlakem a rozpaškama. Stejně ten stretching je tam dost velký pro ty prsa, ale zároveň i silná kontrakce. A když to roztahuji moc do strany, tak to přibírají docela ramena. Takže tam je takový kompromis mezi tím. Jinak ten stroj je úplně skvělý, cítím to výborně, cítím to líp třeba než jednoručky, obzvlášť tu finální kontrakci, takže taky rozhodně můžete vyzkoušet, no. Každopádně každé tělo je trošku jiné, je třeba si vždycky ty principy a hlavně každý stroj je trošku jinak zkonstruovaný, takže to, co bude platit pro tenhle stroj, nemusí platit pro stejný typ stroje, jiné značky a tak podobně, jo. Takže většinou, když si něco modifikuju, tak si to modifikuju na ten daný typ stroje. 5, moc asi to a zase bych dal jenom takový nějaký počet opakování. OK. Jo. Takže jdeme tím pádem na další pracovní sérii. Opět nějaký střední počet opakování, jenom aktivovat, stimulovat. Už ani žádná těžká váha. To jsme si dali na tom začátku. Ono stejně jakoby v průběhu toho tréninku, jak tělo slábne, tak ono to je dost těžké i tak. Jsem dělal pičoviny za tebou. To je úplně jasný. 3. To je ono. Nepomáhám. Jenom když se zastavil. To je ono. Hop. 5. To je ono. Pojď. Těch 5 ještě dáme. Dáme. Hop. Tak. A drive. Jenom. To je. A drive. A drive. Tak. Hop. Tak, ještě 3, 2, 1. Hezky. Super.
Hop. To je, jedem ještě. A jdu. Jednu. Hop. A ještě ne. Hop. To je pojď. Ještě dva. Dast. Jsme u dalšího cviku, první cvik na triceps, jsme jeli takové ty dipy v sedě, jak jste mohli vidět. A odjeli jsme dvě nějaké série s nějakým středním počtem opakování. Tady už u těch tricepsů nehraju na nějakou těžkou nebo back-off, ale prostě spíš vyšší počet opakování a trošku prokrvit ten triceps. Já už na něj stejně teďka nemám moc síly a chci tam dostat ještě nějakou tenzi. A ve chvíli, kdybych tam dal velkou váhu, tak už to nedokážu tak dobře procítit a zaznamenal jsem teďka zlepšení paží ve chvíli, kdy jsem zvedl ten počet opakování na nějakých 15 až 20 a opravdu striktně to jenom promačkávám. Takže zkusím u toho chvilku zůstat i v té objemové části a uvidíme, jestli to přinese ještě nějaké další plody. A člověk vždycky, když něco jako nového vyzkouší, musí tomu dát chvilku čas, no, aby se ukázalo, jestli to je ta správná cesta nebo ne. Někdy se to musí střídat prostě, nebo nějakým způsobem nakombinovat, ale teď jsem si dal vlastně na tady to a zatím dobrý, cítím to dobře a myslím si, že ty ruce se posunuly. I ty bicepsy jsem teďka trošku jakoby změnil i v tom, že nedržím ty kontrakce tak dlouho, protože si zase říkám, že jako zrovna u těch paží, OK, triceps má nějaké naproškování, nějaké detaily tam jsou, stejně na té stage to není vidět. Ale že to není něco, kde by stvořil nějakou velkou hloubku, ale samozřejmě ta tenze tam furt musí být, jenom to držím v takové plynulé tenzi a jenom tam ženu tu krev. A mně taky přijde, že teďkon, když jsem trošičku schodil ty váhy u těch rukou, i na ten triceps, stejně asi jak ty. A víc to jako promačkávám, ne tak dlouho kontrakce, ale promačkám to, že víc to jako se snažím procítit. Jako třeba zrovna tady u těch hlan, tady mi to ještě jako sedí, ale jsou cviky, kde prostě mi vyhovuje to jenom držet v té plynulé tenzi a vyloženě tam nedržet tu kontrakci tak dlouho, no. Tady jo zrovna, ale třeba u skutové lavice na biceps, tak fakt tam už, no, tam já už třeba cítím potom ten úpon bicepsu, že tam už je to pak třeba jenom bolet, to fakt mačkám, no. Tak uvidíme, no, chtěl bych u toho chvilku zůstat. A to napumpování mám jako obrovské. Ale hlavně i si myslím, že teďka to máme jakoby spojené kvůli tomu, že máme společný trénink, ale že jak jsem si to rozdělil, že jsem si odjel třeba ten 20-30 minutový trénink čistě jenom na triceps, tak tomu dalo taky takový dobrý impuls. Jsi fresh, máš na to těch 20-30 minut úplně ready hlavu. Stačí to, no. Máš energii, máš ten glykogen, máš všechno, ale zároveň tě to už neomezí třeba na ten odpolední trénink, kde už si odjedeš prostě plácnout prsa nebo ramena. Jsi tak vyčerpaný, dáš tam další jídlo navíc ještě. A ty prsa nebo ramena zase trvají o něco jakoby kratší čas, takže i vlastně potom seš takový víc fresh, protože kolikrát, když už se to táhne ten trénink, když seš jakoby v dietě a ten deficit už potom ti to po 3 tréninkách, po 3 cvicích trošku vypne, tak už nejseš v takovém tom driveu, no. A ono teď, když to budeš mít třeba na začátku ty prsa, jak jsem to měl my teďkon, máš ten triceps, tak už do toho nedáš takovou sílu, takový drive, už potom jsi vyčerpaný, no. I don't want to die.
a drž. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mám. OK, trénink máme za sebou, takže prsa, triceps, taková trošku už nuda v tom závěru. A teď se ještě sedneme a budeme si říkat něco tady o Lukášovi, o jeho přípravě, něco o mojí přípravě, za jak dlouho to mám, jak to bude probíhat, jak mám z toho pocity, jaké mám pocity z Lukáše jakožto trenér a tak. Takže jdem si něco říct. Jinak pro všechny moje nekulturistické fanoušky, kteří sledují, je z krabičky, jak můžete vidět. Je to firma mého klienta Radka Vítka a jsou to fakt opravdu jedny z nejlepších krabiček na trhu. Ne jedny z nejlepších, to jsou opravdu nejlepší krabičky na trhu. Jsou z kvalitních surovin, rozmanitost, kterou jinde nenajdete. Opravdu ta kvalita je úplně prvotřídní. Takže kdo přemýšlí o tom, aby zlepšil svůj životní styl, zdokonalil svou stravu a ušetřil nějaký čas závaření, tak rozhodně je z krabičky. A vlastně před chvilkou jsem říkal Lukášovi, že už jsem takovej gumovej z té diety, už je to fakt dlouhý. A jak mluvím na tu kameru, tak kolikrát ani nevím vlastně, co říkám. Tak už mi to přijde takové spíš vtipné a těším se, až se trošku jako zpamatuju, oklepu. Takže potom to bude i trošku víc zábavnější. V tuto chvíli jsem taková chodící mrtvolka, ale to se během pár dnů změní. I tak na to, v jaké jsem fázi, tak je to přijatelné. Cítím se ještě líp třeba, než jsem vlastně se cítil před tím Dublinem, protože tam jsme dělali ten depletion phase mnohem intenzivněji. Byl jsem na nějakých 50 sacharidech v průběhu celého toho týdne, týden před závody, pak jsem to musel jakoby dokrmit. A jelikož s tím mým rychlým metabolismem to sledělo fakt hodně, tak že jsem zbytečně urval nějaké svaly. Takže předpokládám, že teď to bude o něco šťavnatější s relativně stejnou kvalitou, ne-li lepší ve výsledku, protože si myslím, že uchovám větší hloubku těch svalů. A fakt se na to moc těším. Nechci zasahovat do toho procesu moc, proto chci věci nechávat tak, jak jsou a jenom v ten závěr opravdu lehce dokrmit, mírně poupravit sodium, jo, trošku vody, aby to udělalo tu vizáž takovou, jakou má, abych se trošku neroztekl na tom pódiu pod těmi světly a věřím, že to bude top. Lukáš se šel ještě vlíct a potom si řekneme něco málo ještě o jeho přípravě. Takže, jak jsem zmiňoval, já mám týden do závodu, vlastně přesně týden, dneska je sobota a příští sobotu se koná amatérská olympie v Portugalsku, na kterou se fakt moc těším. Já už jsem v Portugalsku závodil a je to tam boží, fakt je to úplně skvělý. Jak vlastně ta stage, koná se to v takovém velkém kasinu, mají tam moc dobré osvětlení, takže to bude pecka, na to se těším. A odlítám vlastně už ve čtvrtek, chtěl bych natáčet i videa vlastně z té cesty nějakým způsobem, tak potom to nějak zpracujeme a vytvoříme i nějaký log, řekněme. Chtěl vlastně přejít jakoby k Lukášovi, protože Lukáš se chystá primárně na Evels, které bude, já teďka nevím přesně ten datum, 11. Je to 11. 25. Jo, tak 11. 11. října je nějaké Polsko, nebo tak něco. Jo, přesně tak. A to by bylo vlastně v plánu taky, s tím, že potom by se šel ten Evels. Mm-hmm. S Lukášem jsme začali přípravu nějakých 20 nebo 22 týdnů do závodu, teď je to plus minus 15, takže my jsme začali připravovat nějakých 22 týdnů do závodu, předtím tam byly nějaké zdravotní komplikace, furt dostala nějaké, co to byla, angína, nebo co jsi to měl? Já jsem to měl víc, já jsem nejdřív dostal černý kašel, pak jsem měl angínu, pak jsem měl chřipku. A pak něco s tím hlasem? Pak jsem měl, protože jsme našli, že mám reflux, což je, že se vám vrací vlastně žaludeční šťávy a díky tomu mi to rozežírá ty hlasivky. A následně tam vznikal potom zánět a díky tomu já jsem ztrácel hlas, přicházel jsem úplně o hlas, takže já jsem třeba 2 měsíce vůbec nemohl mluvit. A předtím ještě vlastně minulý rok, když jsme vůbec začínali tu spolupráci spolu, tak jsem si potrhal úpony quadricepsu a 7 měsíců se nemohl cvičit nohy. No. Takže já jsem jako takový kripl spíš. No. Mě má jako takový pokosnýho spíš. Takže vlastně, jelikož třeba ta strava nebyla v tom určitém období úplně ideální, tak jsem se rozhodl, že vlastně to tak trošku rozkousku, že nejdříve najedeme na nějakou dietu
takže byl v nějakém deficitu prvních pár týdnů, zredukovali jsme ten tuk, jo, to tělo se pročistilo, ale zároveň, jelikož tam je ta svalová paměť, tak ty svaly šly i přesto jakoby zpátky jako nahoru velice rychle. Teďka jsme zase týče těch kalorií, převážně jako sacharidy, jsme zase zvedli, takže jsme už ne v takovém kalorickém deficitu, ale měli bychom nějaké svaly ještě nabírat. Uvidíme, jak dlouho to může vydržet, protože jako tukově je na tom teďka dobře. A myslím si, že taková jako dieta by mohla začít třeba 8 týdnů do závodu. Mezitím ten týdnu, co tam jakoby bude v tom pomezí, bychom využili ještě nějakým kilečkům nahoru, tak jméno, jak se bude vyvíjet, ale zatím jsem spokojený a myslím si, že to je jako dobře. Jak silově, tak i objemově, vypadá to super. Vlastně Lukáš měl slabinu převážně vnitřky stehen, na které jsme se zaměřili a to si myslím, že jsme jako zlepšili úplně neskutečně. To se hodně zlepšovalo. Jediné co, tak já si myslím, že by to chtělo zlepšit ten triceps a to je jako jediná věc, která mi tam jako chybí na tom těle, ale každý máme něco a ono se to ještě do těch závodů ještě může hodně změnit, protože ve chvíli, kdy fakt jako zmizí všechen ten tuk, tak svaly jsou potom víc 3D a jakmile se to prohlubí v určitých místech, odkrojí se to od těch ramen a tak podobně, tak vizuálně to vypadá zase o něco lépe. Takže říkám, důležité, aby to vypadalo dobře v ten den závodu. A jo, zatím jsem spokojený s tím, jak to pokračuje. Takže já doufám, že i ty. Určitě jako za sebe ten přístup celkový, tak my se vidíme denně, že jo, takže pracujeme ve fitku spolu, takže ty mě denně vidíš. A za mě ta spolupráce funguje přesně tak, jak má. Tím, že já už nejsem žádný začátečník, tak hodně nám to funguje jako o nějakých konzultacích a podobně, že to probíráme už osobně. A máme to nějakým nastavení, samozřejmě, že nějaké nastavení toho rozpisu máme, toho se samozřejmě držím, co to vůbec jde. A já si jako nemůžu stěžovat, no, já cokoliv potřebuju, ať jsou to dotazy, což ze mě teda musíš být hotovej, protože já se neustále furt na něco ptám. Ne, ale já vždycky super. Říkám, že lepší se jakoby 1000krát zeptat, než se nezeptat a udělat nějakou blbost, jo? A já chci mít jakoby přehled o tom, co ten závodník jakoby dělá. A ve chvíli, kdy opravdu ten závodník závodí na takové úrovni jako Lukáš nebo já a podobně, tak očekávám maximální jakoby přístup a maximální preciznost v každém tom aspektu, ať se to týče jakoby stravování, tréninku, jo, nebo čehokoliv jiného, regenerace a tak dále. Tak samozřejmě všichni pracujeme s tím, co nám život jakoby v ten daný moment umožní, takže já chápu, že i Lukáš, tak jak já, potřebujeme vydělávat peníze a kulturistika jako taková nás neživí, takže prostě někdy ta regenerace na úkor té práce jde malinko stranou, ale prostě tak to je, takže pracujeme s tím, co máme a jak to můžeme nejlíp jako udělat a i přesto ty výsledky tam jsou, takže za mě super a těším se na to. Já taky jako určitě tam jsou faktory, které bych mohl zlepšit v rámci té regenerace, jak jsi říkal, teď ten spánek vzhledem k té práci prostě nestíhám spát tak dlouho, jak bych potřeboval, jak bych chtěl. Ale i tak si myslím, že zase přidám někde jinde, co se týká třeba fyzioterapie a podobně, takže například třeba jsem měl problém s loktama, po nějakých 6 letech jsme to teď dali dohromady, takže to už je dobrý, už mě to neomezuje. No a myslím si, že teď, když se zlepší trošku ten spánek, tak to zase posune dál, zase se to trošku pušne a bude to dobrý. A myslím si, že to jde opravdu tím směrem, který jako potřebujeme, který jsme chtěli. A já bych rád zmínil hlavně, že za ten rok a půl spolu spolupracujeme cirka. No, nějak tak. Za ten rok a půl jsem nabral asi nějakých tak třeba 7 až 10 kilo, jako. Což si myslím a hlavně ty podmínky, jelikož jsi byl z toho 3/4 procesu jako nemocný, tak je to i tak jako úplně neskutečný. Fakt jako myslím, že to je asi největší posun, co jsem jako kdy udělal. No. A byť si třeba spousta lidí může říct, že tam je spoustu nebo velké množství doplňků, tak to není pravda. Jo, je tam velké množství suplementů, jako opravdu suplementů, které jsou velkým benefitem pro to tělo. A to hodně pomáhá, ať je to v trávení, s kterým jsem měl taky problém, ať je to vyrovnání cukru, ať jsou to játra, ledviny a tak dále, samotné vitamíny, minerály. Ale když budeme brát i v potaz třeba ten doping, tak ne tak, jak si hodně lidí myslí, že tam musí být extrémní množství těch látek, tak tomu tak není. Je to opravdu spíš přesně o té regeneraci, o tom spánku, o té dřině, o tom dodržovat všechno na 100% jídlo a tak dále. Abych jenom co se toho týče, tak chtěl zmínit, že vlastně každý člověk je jinak senzitivní a někdo prostě bude extrémně senzitivní, takže mu stačí fakt malinko
a bude na to jeho tělo reagovat velice dobře. A naopak, když by jakoby tu hranici přeskočil a začal dávat toho víc, než to jeho tělo vlastně jako snese, se to, aby získával ty benefity z toho, co mu to může jako nabízet, tak by jakoby ztrácel, jo? Začal by být víc unavený, jo? Měl by špatný spánek a tak dále. A všechno by se to vlastně naakumulovalo k tomu, že by ty výsledky nebyly takové. Ale jak říkám, každý člověk je jiný a neexistuje takhle, že dáš někomu jeden nějak jako návod, list toho, co má používat, užívat, jak má trénovat nebo cokoliv dělat vlastně v té kulturistice. Všechno je strašně individuální a někdo potřebuje víc a někdo potřebuje méně. Prostě neexistuje jeden nějaký jako návod, list, že takhle mu to přidáš a pro všechny to bude stejné. Každý je velice individuální v tom, co na něj bude fungovat, ať už se to týká tréninku, stravy, nebo suplementace, nebo takové té lepší suplementace. Někdo je extrémně senzitivní a stačí mu prostě malinko k tomu, aby z toho získal ty benefity, které potřebuje. A ba naopak ve chvíli, kdyby tu hranici toho přestřelil, tak místo toho, aby ty benefity získával, tak by to tělo spíš jenom dádalo, dostávalo by se do stavu nějaké únavy, měl by horší spánek a nefungovalo by to tak, jak by jako to fungovat mělo. Jo? Takže ve všem se musí najít nějaký balanc, ale jak říkám, každý je velice individuální a někdo prostě potřebuje malinko a někdo bude ho potřebovat trošičku víc, aby se udržel v tom levelu, na kterém se závodí. Jo? Každý i máme jako jiné ambice, chceme se dostat úplně na jinou metu, někdo chce být úplně na tom nejvyšším vrcholu a někdo zase si chce závodit jenom tak jakoby pro sebe, protože ho to naplňuje a stačí mu nějaké lokální závody, regionálky a podobně. Dát u všech těch závodníků nebo obecně klientů všechny ty aspekty, to, jakou on má práci, jo? Protože je potřeba si uvědomit, že nejsme profesionální kulturisti, aspoň teda většina, a že máme nějakou práci a každý tu práci má jinak náročnou. Někdo bude mít sadovou práci, někdo prostě se bude od rána do večera hýbat, někdo je prostě v práci 12-14 hodin, někdo bude 6 hodin v práci. Takže všechno má nějaké své opodstatnění, proč, co a jak dělat. A vždycky, když se začne nějaká ta spolupráce, tak já chci většinou tu spolupráci začít z nějaké fáze, kdy mám možnost si toho klienta, závodníka jakoby proklepnout. Jsme z nějaké té zdravotní fáze do nějaké objemové fáze, přechod do diety a podobně. Moc nemám rád to, když mi někdo napíše, že hele, mám za 6 týdnů závody, chtěl bych, mi pomohl. Jako jo, pomůžu, když na to mám kapacitu, ale nedokážu zaručit to, že ty rady, které mu předám, budou úplně tak kompatibilní, jak by třeba mohly být ve chvíli, kdybych toho člověka znal víc, protože já nevím, jakým stylem trénuje, jak daleko do selhání dokáže zajít. Potřebuješ trošku znát tu mentalitu toho člověka, jestli mu vůbec bude vyhovovat ten styl tréninku, který třeba jezdím já, když se snažím opravdu z toho těla vyždímat úplné maximum v nějakých třeba 2 sériích a někdo naopak potřebuje těch sérií víc, protože pro něj ten trénink takový nebude, jo? Takže pojede větší objem těch cviků. A nebo naopak už třeba jeho tělo za nějakou tu dobu, co trénuje, třeba je to někdo starší, je malinko zuntované, bolí ho klouby nebo měl prostě nějaké zranění, to je jedno a musí si to vždycky přizpůsobit. Takže třeba teďka taky jsem jednomu závodníkovi vlastně dělal takový ten úplně klasický trénink, kdy prostě pojede 3-4 série, nechá tam 1-2 opáčka v rezervě, protože vím, že kdybych ho pušoval do nějakých těžkých a intenzivních tréninků, tak jenom prohlubím vlastně ty jeho záněty v tom těle a tak podobně, takže já se potřebuji tomu vyvarovat. Jo, takže ta individualita a ten přístup k těm závodníkům vždycky je strašně jako důležitá. Já jsem chtěl jenom zmínit, že právě o té individualitě, o které mluvíš, takže my jsme měli nějakou dobu vedený ty tréninky s nějakým vyšším počtem cviků a i víc třeba těch intenzifikací a podobně. A teď jsme to vlastně stáhli, dali jsme to víc do té dynamické fáze a případně nějaký kontrakce, i zařazený nějaký ty intenzifikace, ale hodně jsme to stáhli. Dali jsme tam třeba jenom nějakých 4 až 5 třeba cviků na tu danou partii, u těch vyšších partií, větších partií. A myslím si, že mě to daleko víc sedí, že to stíhám víc uregenerovat a myslím si, že na tom i víc jako progresu. To samé je u toho jídla, u mě ten objem je pro mě utrpení teda. Já když nemám takový apetit jako ty, kdy ty sníš jako 1000 sacharidů, nedělá ti to absolutně problém,
pro mě to je, jak kdyby mě měli vyslýchat a týrat tím, takže... A jo, no, jako ne, že vždycky na ten apetit mám, ale prostě beru to jako, že já vím, že moje tělo to potřebuje a i když prostě to nechci jíst, tak to prostě do sebe nějakým způsobem nacpu, no. No jasně. Už jsem to tělo nebo tu hlavu nějak tak dokázal nastavit, že i když fakt na to nemáš chuť, nechceš to jíst, tak stejně to s ním. No jasně. Nějakým způsobem to do sebe dostanu. Jo. A já mám jakoby tu výhodu, tím jak vlastně si všechno dělám sám, tak dokážu si relativně jakoby měnit ty suroviny, tak abych třeba ve chvíli, kdy se mi něco už jako znechutí, tak aby to navázalo na to, co tam jakoby mám mít a ničemu to jako nevadilo, jo? Takže dokážu si to nějakým způsobem měnit. Byť to úplně jako nemám rád a v dietě se snažím třeba fakt něco nastavit a je to furt stejně nedělat změny, protože když něco jako tomu tělu vyhovuje, dobře to trávím, tak nechci neustále měnit potraviny a pak zjistit, že teď se cítím dobře, minule jsem se dobře necítil, proč to bylo, co jsem jedl, jo. Takže nastavím si fakt to, co mi jakoby vyhovuje, co vytrávím úplně nejlíp, jak jen můžu a toho se držím. A v tom objemu si to dělám trošičku už potom takové zajímavější ty jídla, i skrz to, že si můžeš dovolit třeba víc soli a nějaké třeba omáčky kolem, takže je potřeba si to umět udělat, no, ten objem jako dobrý. Ve chvíli, kdy sklouzneš do toho, že to máš fakt jenom suché maso, suchou rýži, tak ti to nejde přes pusu a nedokážeš to ani polknout, no, pak to půl hodiny žvíkáš. No to jo, no. Takže opravdu je potřeba si dát záležet i na té přípravě toho jídla, aby ti to neustále chutnalo, no. Jo, to souhlasím, no. Ale říkám, jako pro mě to je trošku takový utrpení, takže já si trošku bojuju, nicméně teďkon, furt to není dieta, už to není objem, ale teď tam máme nějakých 300 bílkovin, nějakých 500 sacharidů a cirka nějakých 80 tuk. To mi vyhovuje, teď to budeme trošku pušovat ještě nahoru, si říkal, jo, že to ještě budeme zvedat. Ještě tam budou nějaké drobné změny, ještě nějakou chvíli to podržíme nahoře, ať se ještě trošku něco naplácá. No a pak teda nějakých těch 8 týdnů do závodu půjdeme už do té tvrdší diety. Ale myslím si, že furt jako, myslím si, že to jde tím hezkým směrem, že se to opravdu ten tuk se propaluje, ty svaly zůstávají, furt to je, vypadá to líp, je to ostřejší, je to furt plný. Jako mně se to líbí a ten progres si myslím... Ne, že jen zůstává, já si jako dokonce myslím, že jdou jakoby nahoru, ono to vypadá den ode dne jako líp. Takže za mě jako značka ideál. No. Jo. No, nikde není řečeno, že když člověk je v kalorickém deficitu, že nemůže u toho růst. Já jsem i zastáncem nějakých pravidelných refeedů, ale ne, že je to cíleně, že každá sobota nebo to, ale tak, aby to jako dávalo smysl. Takže ve chvíli, kdy Lukáš mi řekne, hele, tyjo, jsem už nějaký unavený, už ty svaly třeba hůř cítím, spadla mi váha, jo, místo toho, aby mi šla síla nahoru, tak třeba i ta síla šla trošku dolů, tak automaticky na to zareaguju tím, že mu dnu jako jídlo. Není to, že by jako jedl nějaké blbosti, ale zvednou se sacharidy, zvednou se třeba i zdravé tuky. Bílkovinu většinou nechávám stejnou nebo ji někdy jakoby snížu, ale záleží. Jo. Tím se třeba v těch refeedech přidávat i relativně dost ovoce, takže je tam i nějaká fruktóza navíc. Teď se doplní ta vláknina, která je taky hodně důležitá, spousta lidí nejí zeleninu, protože jim to třeba nechutná. A to ovoce je v tomhle jako super. Takže já jsem velkým zastáncem těch refeedů, že to udržuje i tu štítku furt nakopnutou a ten metabolismus fakt funguje dobře. Za mě jakoby refeedy dobře načasované, s nějakým opodstatněním, rozhodně mají jakoby smysl od určité fáze. Jo, protože ve chvíli, kdy začnu dietu, jsem v nějakém deficitu, tak první 2, 3 týdny, 4, možná i díl, záleží. Refeed pravděpodobně nepotřebuju, ale ve chvíli, kdy už se to naakumuluje, ten deficit, jo, tak potřeba potom na to zareagovat. Ono se to pak krásně doplní, člověk i vidí takovou tu radost toho, že se trošku víc nají, má tam takové to světlo na konci toho tunelu, takže u mě to většinou zpravidla vychází v té dietě 1 až 2krát do týdne. Není to pravidlem, jo. Většinou mi to vychází, že na trénink stehen, protože je to nejnáročnější trénink z celého toho týdne, tak si zvednu ty sacharidy. Potom mám i den volna, takže následně, protože většinou i přesto, že ty sacharidy zvednu na ten trénink nohou, se mi stane to, že mi ta váha ještě spadne. Samozřejmě odteče nějaká voda, hlavně v těch vedrech člověk hodně vypotí, takže ta hydratace je důležitá, elektrolyty a tak dále. Den na to ještě vlastně znovu zvednu ty sacharidy, abych to ještě přikopnul, doplnil
a pak zase spadnu zpátky do toho deficitu, kde jsem byl, případně to snížím o něco víc, podle toho, jestli je to potřeba nebo není. Jo, takže furt se nacházím 5 až 6 dní v deficitu a 1 den v nějakém kalorickém surplusu. Teď jsme tak nějak probírali mě a bych se chtěl zeptat na tebe, co se týká toho, ty vlastně máš 1 závody za sebou už teďkon. Yes. To jsi byl kde jenom, to připomeň. To jsem byl v Dublinu a skončil jsem 3. Myslím si, že jakoby problém byl v tom, že jsem neměl dostatečné objemy a jako nemám problém nikdy s tou připraveností. Ta připravenost si myslím, že na každých těch závodech byla, je a bude. A samozřejmě jsou tam nějaké věci, které je potřeba, aspoň v mém případě, si pohlídat, abych právě ten závěr nepřepálil. A většinou, když nepřepálím, tak přijdu takový šťavnatější, plnější, udržím ty svaly, ale zároveň to nemá vliv na to, že bych přišel s horší formou. Ono někdy člověk je příliš přemotivovaný a chce ještě něco jakoby víc, ale ono prostě víc jako nejde, no. A no, to načasování trošku méně víc. No, přesně tak. Takže, jak říkám, proto teďka snižuji ty intenzifikace, snažím se to tělo dobře zregenerovat. Dávám si teďka každý večer fodrenážní kalhoty, které mi taky pomáhají vlastně jak s tou regenerací, tak i s tím, že nezadržuju tolik vody vlastně v těch nohách, protože každý den stojím x hodin na nohou. Jak ta dieta je dlouhá, tak se mě opravdu ani moc nechce stát, abych řekl pravdu. Jsem rád za to, že si můžu sednout, odpočinout. Ale tak to prostě je, no, tak prostě už to trvá 25 týdnů, nějak ta příprava, neříkám, že to je celou dobu dieta, ale jste v neustálém denodenním striktním režimu, myslíte jenom na to, abyste snědli všechny jídla, jo, takže rozhodně nic nevynechat, dáte si spánek, aby byl co nejlepší a ideálně nejdelší. Samozřejmě nějaké ty procedury jako fyzioterapie a tak dále, takže všechno je nalajnované tréninky, do každého tréninku dát fakt totální maximum, 100% úsilí s maximálním důrazem na techniku. Ve chvíli, kdy už ta příprava je, jak říkám, třeba 25 týdnů dlouhá, tak ten člověk je jako unavený, no, tak s tím se počítá, to je prostě OK. Tak samozřejmě já se těším, až vody skončí, že si budu moct i na chvilku odpočinout. Spousta lidí po závodech nechce třeba zvolnit v tom tréninku a já každému říkám, že je vždycky strašně důležité snížit frekvenci těch tréninků, trošku ubrat i na té intenzitě, aby ten člověk mohl regenerovat, protože to není to, že teďka 2 dny třeba si dám volno, začnu jíst víc jídla a to tělo je OK. Ono je v tak dlouhodobém napětí, stresu a deficitu, že bude ještě x týdnů trvat, než se vrátí do nějakého režimu, kdy opravdu bude 100% a připravené k tomu, aby zase fungovalo po všech směrech. Jo? Takže pokud chce ten člověk potom růst, tak mu musí dát ten odpočinek. Moje takové vize po těch závodech bude, ano, udělám takový rebound, kdy já se budu snažit ještě využít toho pozávodního apetitu a to neznamená, že budu jíst blbosti, ale jenom zvednu to jídlo a budu mít vlastně i chuť do těch tréninků, ale budu trénovat třeba s cílem 1+1. Jo, a budu mít relativně málo cviků a málo sérií, jenom stimulovat, dát tomu tělu ten signál, že prostě tady se něco jako děje, pak mu dát ty živiny, dát mu dostatek spánku, nechat ho odpočinout, jo, a tak dále. Protože v chvíli, kdy to ten člověk přepálí, budou ho bolet jenom šlachy, vazy, jo, bude se cítit na hovno a pak vlastně přijde do té nějaké pravé objemové části a místo toho, aby do ní šel fresh, tak do ní přijde úplně na stračky a místo toho, aby dělal progres, tak jenom vlastně bude unavený a nebude se ani těšit na ty tréninky. Takže opravdu po těch závodech je důležité si dobře nastavit tu frekvenci těch tréninků, tu intenzitu a všechno okolo. Chci se tě zeptat ještě v rámci toho té přípravy teď, co máš, kde jsi od těch posledních závodů v Dublinu, co jsi byl, a teď pojedeš do toho Portugalska, tak jaký tam byly asi největší změny v té přípravě, co ty si vlastně teď udělal? Vím, že jsme zmiňovali dneska při tom tréninku, co se týká té práce s těma rukama, práci těch paží, takže tam si udělal velkou změnu. Vím, že tak se denně vidíme, tak si udělal velkou práci i s břichem, co se týká diastáze, tomu jsi se taky dost věnoval. Jak říkal Lukáš, pracoval jsem na té diastázi, chtěl jsem dodělat nějaké detaily, kterých jsem viděl ještě jakoby mezeru, takže proto jsem si vybral i relativně... Ty ramena, že ti skáču do řeči, ty si myslím, že se taky hodně zlepšily. Jo.
Takže já jsem si vybral trošku vzdálenější závody z toho důvodu, abych měl dostatek prostoru opravdu něco zlepšit, protože jako třeba za týden, za dva, jako relativně člověk nic nezmění, jo? Takže tady bylo nějakých 6-7 týdnů prostoru k tomu, abych dodělal ty detaily, které jsem zmiňoval. Takže diastáze, to byl můj cíl, ale nevěděl jsem, jestli to je jako reálné nebo není. Teď už vím, že je to reálné, že každý den jsem opravdu vstával a dělal core třeba řekněme 20 minut. To je jenom pouhé cvičení nějakého břicha, ale zaměřit se na to správné dýchání, jo, aby to ten člověk sevřel tím správným způsobem. To velmi nudné, nezašibné cviky. Začátku jsem dělal kardio, pak jsem ho zase vyhodil. Celkově jsem zvedl sacharidy na nějakých 800 sacharidů v tréninkový den v průměru, netréninkový den byl 500. I přesto jsem měl 1 až 2 refeedy třeba na 1000-1200 sacharidů podle toho, jak byla potřeba, přestože jsem jedl ty 800 a teď řekněme poslední 2-3 týdny jsem to zase snížil a držím to nějak stabilně s tím, že minulý týden jsem refeed nedával, tento týden jsem refeed už potřeboval. Myslím si, že to, jak to tělo vypadá teďka momentálně, že je připravené. Tím, jak jsem zapracoval na těch určitých detailech, takže ta postava celkově bude vypadat lépe, nehledě na to, že těch kil na závodech bude taky o něco víc, s tím, že jsem to vlastně neutahoval v tom závěru a drží se to plnější. Udržel jsem tam ty svaly, jo? S tím, že ta forma, bych řekl, že je stejná, ne-li lepší. A teď přijde už jenom ten závěr, lehce stáhnout vodu, naplnit to a hotovo. Doufám, že se vám video líbilo. Rozhodně sledujte dál. Lukáš brzy začne natáčet i své videa, takže co nevidět, uvidíte i vlastně jeho kanál, takže doporučuji sledovat. Že se máte určitě na co těšit. Já děkuji za trénink. Yes. Děkuji. Mějte se. Čau. Čus.